Kam jdeme, Kubo? Teď ti nebudu nic říkat. To uvidíš. Dobrý by bylo, kdybys natočila, jak jsme se vybourali. Mm-hmm. To by bylo perfektní. Čau, já vás vítám u nového videa. A dneska, jak jste asi pochopili, tak budu stavět nový kolo. Bude to 29, což bude moje úplně první 29. Nikdy jsem žádnou jinou neměl. Vždycky jsem jezdil na 27, když to bylo enduro, nebo nějaký takový kola, takže se na to fakt těším. Bude to na tomhle rámu. Samozřejmě Rose Bikes, tohle kolo se jmenuje Root Miller. Je to takový trail bike, má to 140 mm zdvih, takže myslím, že to bude fakt zábavný. A než začnu to kolo stavět, tak jsme tady u Crab Cycles, mýho oblíbeného bike shopu, kde doufám, že mi pomůžou s brzdama, protože na to nemám nářadí, protáhneme to rámem a potom už budu to kolo stavět doma. Takže jdem na to. Guten Tag. No foto. Guten Tag. Takže jsme zpátky od Kraba, mám to všechno připravené, to, co jsem potřeboval, a teď to půjdu dát konečně dokupy. Doufám, že mám všechno na to enduro, přece jenom je to docela hodně věcí, které jsou na to potřeba, tak doufám, že jsem nic nezapomněl. Tak. Čím začnete? Takže jako první tam dám vidly, RST Rogue 150 mm, takže 140 vzadu, 150 vepředu. Myslím, že by to mělo docela dobře spolu sedět. Vzhledem tomu, že jsem na tom kole nikdy nejezdil, tak si tam radši dám víc podložek. Teď tam mám tři pod tím představcem a jednu ještě rezervní nahoře. Je to lepší určitě si nechat tu vidli delší. Samozřejmě než jí moc říznout a potom to mít moc nízko. Takže proto teďka tři podložky. Takže teď řídítka. Jsou to Azoniky Flow a tyhle ty, jsou jeden palec vysoký. To znamená nějakých, mělo by to být nějakých 25 mm. Myslím, že je taková ideální vejška na endurový kolo. Uvidíme, jak to bude sedět, říkám, zatím jsem na tom kole nejezdil, takže všechno je to takový od voka. Uvidíme, jestli potom bude něco potřeba měnit. Už to začíná vypadat, super. Takže jo, další věc, dám tam kola. Samozřejmě na Michelinech přední je Wild Enduro, takový opravdu ostrý plášť, který hodně drží, a vzadu Force Enduro, zase naopak takový rychlejší, takže to bude extra rychlý. A abych ušetřil čas, tak to zrychlím a hodím tam ty kola. Takže tak to bylo super rychlý, takže už to fakt začíná vypadat jako kolo. Ještě mi zbývají kliky, sedlovka, no ještě pár věcí, takže jdeme na to dál. A další věc, která půjde na to kolo, je sedlovka. A je to docela zajímavá věc, protože od RST mám teďka novou sedlovku na testování a ta sedlovka nemá žádný drát, protože je bezdrátová, takže má dálkový ovládání. To ukážu, tady zmáčknu knoflík a sedlovka vyjede. Jsem na to fakt zvědavý, nějaký jiný firmy už to dělají. A tohle je první kousek, který já jsem od RSTčka dostal, takže to budu na tomhle kole i testovat. Uvidíme, jaký to bude. Tohle to je vždycky
Tohle to je vždycky složitý to tam dostat. Nebo možná to jenom neumím. To je taky možný. Tak, přední brzda je tam. Tak, teď jsem zjistil, že SRAM střed je jiný než Shimano a nemám na to samozřejmě to správný nářadí. Takže siky musí posloužit. Tak jo, ještě než tam dám kliky, tak tam dám tohle vodítko, který má hlavně ten chránič, ten bashguard, což je docela dobrý, protože když člověk jezdí nějaký enduro na kamenech nebo něco, tak přece jenom ty převodníky a kliky jsou docela drahý. A když to může ochránit tímhle s tím, tak je to úplně perfektní. Takže to teďka tam, to je vždycky taky trošku hraní s těma podložkama, aby to vyšlo. Uvidíme, dám to tam. Tak jo, už to mám skoro hotový a z těch hlavních komponentů teďka na tam přijdou kliky. Tohle jsou SRAM Descendant, karbonový, jsou fakt lehoučký. A určitě tak tomu bude sedět, že jdu to tam fláknout. Já musím říct, že tenhle ten systém na ten jeden šroub s těma klikama je to fakt super, je to mega jednoduchý, drží to. A zatím jsem s tím neměl žádný problém, takže plná bomba. A dokonce to vypadá, že jsem i snad trefil to vodítko. Vidíme, až to bude v praxi, až tam bude řetěz. Super. Teď gripy, Azonic logo grips. Jsou to gripy, které vlastně jezdím na úplně všech kolech teďka. Jak na dirťáku, tak na enduru, na freeridovém kole. Takže i tady půjdou. Takže. Pomalu se začíná stmívat. A už mi tam zbývá jenom pár věcí, které musím doladit. Samozřejmě řetěz, vyladit přehazku, natáhnout lanka, takové věci, takže takové detaily, spíš funkční. Takže teď to skončím a potom se budete rovnou moc podívat na nějaký detailnější záběry na to kolo, až bude úplně hotový. Tak jo, je druhý den a už mám hotovo. Nakonec jsem ještě vyměnil pár komponentů jako představec řídítka a včera jsem to celý doladil a jsem s tím výsledkem fakt spokojený, takže pojďte se na to podívat. Tak jo, to už je všechno pro dnešek. Doufám, že se vám to líbilo. Budu se těšit na to, že v příštím videu zkusím tohle kolo pořádně otestovat. Uvidím, co se na 29 všechno dá dělat. A jestli se vám líbilo tohle video, tak by bylo super, kdybyste klikli na odběr. Klidně mi napište nějaké vaše dojmy, jak se vám tohle kolo líbí, třeba do komentářů. A uvidíme se příště. Mějte se pěkně. Čus.